Já vám potom samozřejmě budu číst, jak to v těch úrovních vypadá, a budu vám říct i vlastní zkušenost. Mě jednou bylo povoleno se podívat na takovou exkurzi po několika těch záhodných úrovních. Ono se to, já vám to můžu říct, ten prožitek, protože ty moje prožitky různé. To vůbec nebylo ve spánku, bylo to v době, kdy jsem teda sešel jenom, ale byla tak vteřina po tom, co jsem si lehl, jenom jsem měl zavřený oči. A najednou jsem vnitřním zrakem viděl prostě modrou oblohu na té několik takových velostních oblaků. A najednou z těch oblaků vystoupila taková skupina mužů, jako vážených bílých roubách. A ten první, co to, co vlastně tu skupinu vedl, tak na mě kynul, jako tak jsem pochopil, jako zřejmě tam vždycky, na mě kynul, jestli se tam chci podívat. Víte, já samozřejmě čekají vždycky na vaše svolení. Já jsem chvíličku váhal, že se mi nechtěl každý den. No ale v okamžiku, kdy jsem kynul, že jo, že teda se tam chci podívat, tak už jsem tam byl. Víte, zajímavé je, to potom si budeme číst, jak to v těch výších vypadá. Vy, když se objevíte v nějaké té záhodní výši, tak okamžitě víte, jak se ta výše jmenuje. Jo. Tam není žádná místní tabule, říše Pinklapsova, to tam není napsáno, ale tam už je to okamžitě. Takže já jsem se objevil napřed úrovni, která se jmenovala říše Soudraku. Víte, když řeknete, že jste byli říše Soudraku, tak to je asi tak, jako když řeknete, že jste byli v Evropě. V Evropě můžete být na Šumově, můžete být v Praze, můžete být v Londýně, samozřejmě to vypadá všude jinak, ale všechno je to Evropě. No? Takže já jsem se objevil v říši Soudraku a v tom místě, kde jsem se v té chvíli odsunul, tak to bylo nějaké město a bylo to náměstí a to náměstí s těmi domy měšťanskými vypadalo jako náměstí každého historického města. Tady byly tam ty staré měšťanské domy, mimo to taková ta velká vrata dubová. No a bylo tam, bylo to soumrak, jo, takže jestli si umíte představit, jak vypadá, já nevím, třeba v půl 11. večer v létě, když budete v Plzni na náměstí, tak samozřejmě uvidíte obrysy domů, ale žádný velký světlo tam není, ale vidíte jako jasně, že tam jsou domy. No, takže tak jsem tam koukal, tam byly ty domy a nad jedním tím domem bylo napsáno Dům radosti. Tak já jsem takový docela veselý člověk, tak to mi připoutalo, tak se tam se budu podívat. No, protože tam vlastně, co si přejete, okamžitě se splní, tak hned, jak jsem na to pomyslel, už jsem kráčel v tom domě po schodišti. Byl to starobylý dům, bylo tam takový to točitý žulový schodiště, ty metrový zdi. No a když jsem dokráčel do nějakého toho si přízeného prvního patra po těch pár schodech, tak tam byly nějaké chopy, tam byly otevřené místnosti, to jsou první nemělo veřejné. A tam se odehrávaly nějaké skupinové sexuální scény, to jsem řekl, že mi nezajímá. Tak jak jsem řekl, že mi to nezajímá, tak už jsem byl krčem, už jsem nebyl ani v tom městě. A teď jsem jako se vznášel poměrně velkou rychlostí nad tou krajinou. Oni víte, ty krajiny zrovna tak, čím jsou ty duše temnější, tím ty krajiny nejsou nějak úžasné, protože to byla jen taková zvlněná krajina, tam myslím, že nebyla ani tráva, nebo taková jako průž. Byla tam tma, jako určitě tam teda nebyly stromy, ne, tam byla tráva těžko. No a pak najednou jsem se dostal do další krajiny a to už byla říše svítání. Tak každý z vás asi někdy hodně brzy ráno v létě, co má někam vyráže autem na mile, tak vy dobře víte, že když se začne rozednívat, tak lidský oko dokáže rozeznávat barvy až při určitém stupni osvětu, no, čili vy vidíte černobílé rozdoby, jo? Takže černobílá říše, tam už byla dost teda zraněná, tam už byla nějaká traviny, možná i nějaký keře. A já jsem na tu říši letěl na nějakou jakousi silnici, ale letěli jsme nad tím a vím, že mi doprovázela nějaká ženská duše, ale to nevím, to byl, jsem cítil, když jsme dojeli, nebo dorazili tím letem nad tu silnicí na hranici tuhletý říše, tak to bylo zajímavé. Po obou stranách tu hranici hlídali pokřívený psové. Asi víte, jak vypadá malamut, čili takový jako bílý mlčáci, a měli křídla. Nevím, jestli jich tam bylo asi 7, jestli jich tam bylo. A zřejmě jako nás měli pustit, nebo nás neviděli. To nevím, prostě se nás nevšimali, takže my jsme nad nimi podpůli. A najednou jsem byl v říši, která se jmenovala říše hraních Černánků. To chci říct, že tuhle ty vysoké říše, tam zase ty barvy a vůbec to všechno je tak neobyčejné, že kdyby to namaloval tady malý tak řekněte, to je kýž, to prostě může vypadat. Ty barvy jsou mnohem sytější, jasnější. Takže ta říše těch hraních červánků, tam opravdu byly červánky od obzoru na obzor, tam už byla krásná příroda. Jo, byly tam stromy, zelené, krásná, a opravdu oranžový, růžový červánky a ty pokrývaly celou oblohu, už tam bylo krásné světlo samozřejmě. No tam v té říši jsem byl jenom chvíli, tam jsem teda nikoho nepotkal a najednou jsem se ocitl v další říši a to byla říše nadzemského jasu. To bylo něco úžasného, protože to vím, že tam moje duše úplně radostí křičela. To celý zalýval takový modravý svět, který úžasně jako poblažoval tu uši. Zase byla ten krásná příroda, zase jsem tam jako nikoho nepotkal, já jsem tam byl jenom chvíli. Tak
to se skončilo, že už jsem od zpátky v těle. Mně se pak povedlo do té říče toho nadzemského jasu se podíval ještě jednou, tam už jsem pak byl v té říči a to bylo taky zajímavé. Tam jsem byl zase v jiném kousku té říče, zase tam byla krásná příhoda, bylo to takový jako nějaký budový vesky, jako na Šumavě, kde tam byly kopce s krásnou zelení a v tom údolí se stýkaly dva pušky v jeden a takhle, jak to dělalo ty trojúhelníky, ten soutok, tak tam stály tři takové horské chaloupky. A teď já jsem na to tak koukal a říkal jsem si, že to je krásně, to ty chaloupky jsou nějaký smutný, to mě napadlo. A hned mě napadlo, že jsou ty chaloupky smutný, protože šla těch odpověd, ty chaloupky byly všechny zavřené v okně, co tam to nebylo. A v tom domě letos je tam teda bylo napět. Takže to byla moje vlastní zkušenost, jo, s těma říčema, ale uděláme si exkurzi do těch říčí tam, tak jak nám to popisují ti, kteří tam prodlévají dlouhou dobu a jak to směli teda vzkázat na tu pozemskou úroveň.